Jaká by to byla tiki-taka bez tání z ústí, že jo? Takže tady je její pozvánka na velmi blížící se zápas. Ahoj fanoušci FK Viagem Ústí nad Labem. A nejen vy, ale všichni čeští fotbaloví fanoušci. Chystá se velká akce, Molka. 30. od 16.30 u nás na stadionu FK Viagem v Ústí nad Labem a utkáme se s Viktorií Plzeň. Takže určitě přijďte. Já tam budu osobně zpívat hymnu a taky vás budu před zápasem čekat ve fanshopu. Takže se určitě zastavte a na viděnou v Ústí. Co se tam zahlíte? FK Viagra Ústí nad Labem. Ne, Viagem. Já vím, Goran, nechceš začít glosovat jako to, co jsme viděli. Takže máš namluvit podobno. Je to dobrý nápad nebo špatný nápad? Pojmout takhle ten marketing fotbalový, to PR. Špatný nápad, dobrý nápad, tak komu se to líbí? Třeba v Itálii to tak funguje hodně už. No právě, takový italský způsob. Italský způsob, no v Itálii vím, že když se koupíte noviny fotbalový, tak první 3 stránky z 6 jsou o fotbale a další 3 stránky jsou o manželkách fotbalistů anebo o influencerkách fotbalových. A asi to tam lidi zajímá, tak nevím, no já... Mě zajímá fotbal a zajímá mě ten sport, nikdy jsem na tohle moc nebyl a... Nechci to nějak soudit, jestli je lepší, dobrý nebo špatný. Nás jako... to neurazilo, co? Ne. To nebudeš mít děti, no. No neurazilo, ale když jsem viděl Luďka, jak na to kouká. No. Já mám špatný oči. Ujišťoval jsem se, že vidím dobře. Já samozřejmě o ní vím a sleduju vlastně pravidelně tiki-taku, takže vidím, že tady máte to okýnko. A minule to řekl asi za všechny nejlíp Vojta Dyk, že prostě je to na nějaký vesnický klub, je to super, protože to stáhne pozornost a to je vlastně o co asi jde, ale prostě na nějaký profi tým je to prvoplánový a je to prostě... Hovadina. Co v Mostě Souši? My hrajeme v sobotu v Ústí. Já doufám, že Táňa bude nechopit. Už se těším na rozhovor, jo? Ona by ráda s tebou natočila pozvánku. Mě zajímalo, kam bych jí kous. Ale nepomohlo by to i Dukle pojmout to takhle? Přilákat víc lidí? Myslím si, že tohle úplně ne. Ne? Neocenil by to Petr Rada třeba? Přesně, jsem se chtěl na to zeptat. Čo, ten by jí vyhnal. Já myslím, že by jí vyhnal ze šatně. Nevím, jak by reagoval. Bylo by to zajímavé, určitě. Můžeme to vyzkoušet. No. Já bych řekl, že trenéři jsou jako trošku nepřátelé, že berou ty ženy obecně a vlastně vůbec to co jako mezi chlapama a ženskýma je, jakože odvádí ty kluky a hráče od fotbalu. Tohle tě přece neodvedlo od fotbalu, ne? Ne, tam jsou ty zatím ne. Některý kluky tohle k fotbalu přivede. No. A jak říká Goran, je to prostě italský způsob. Italský způsob. No, ale... ale jinej. Jinej. No, myslím, že... Takhle italský způsob zvyše. Italský způsob zvyše, ne, já nevím. By to byla fakt hodně jako Itálie, ono... Naopak to mi přišlo, že to jako převzali hodně autenticky, tu reklamu, jak mají Italové. Třeba i ten... No nic. I ten znak. Přesně. Tak Orvi, ty nám řekneš po víkendu, jo? Já ti zavolám, no. Jestli to mělo nějaký vývoj. Roman k tomu rozhovor. Nic neřekl, jestli... Co? Ne, já Táňu znám. Ty Táňu znáš? Ty znáš? Jo, to je přítelkyně, možná, nevím, možná už manželka kamaráda. Táňa je manželka tvýho kamaráda. A to už lidi nebudou chodit. Ona je z Ostravy. My jsme podle mě všichni překvapení, že je manželka. Ale tak já to si potvrdil si, že to je prostě role. Já to musím. Táňa je pro holka slušná. No. A hezká. To já teď zase nevím, jestli to je... Teď se normálně je zadávě. Půj si. Asi jí znám. Pozdravím mamku. Teta Táňa.
Pozdravuj mamku. To je ten Táňa, co vás znám. Jste byli na dovolené společně. To mě přivodla kurva. Zase něco nechci. No, na tým oslově taky, jak jste byli. No, ona nám vařila opravdu. Nechci ho mluvit, no. Ne, tady je manželka Tomáše od nás z Primy. To se nás úplně šokoval. Myslím si, že nejen nás. Tomáš je vzorka. Tomáš Vzorek. No, jasný. Tomáš Vzorek. No. No. Tak to je prostě role. To je role. Jasný, že to je role. Horečka, ne? A ty se nesmíj, tátovi. Je to jenom herečka.